Zdravím lidi, u dnešního videa, dneska to bude video na hru Battlefield 4 opět. Jinak hrajeme opět na mapě, na který jsme hráli Rush. A teď to budeme hrát na Conquestu, ale teď se tady za nádherný easter egg. A jo. Jste se mi zbláznili. Já jsem tady chtěl minule v Rush ukázat tenhle easter egg, ale bohužel jsem nemohl. Takže dáme rychlost Conquest. A je to přesně tady ten easter egg. Půjdu sem. Není to to, co si myslím, že to je, ty vod. Skoč to ne, ty debil. Máme tady P-shootera v Plants vs. Zombies. Ok. Jdeme na to. Teď už tady nebudeme blbnout. Viděli jsme P-shootera. No a co? Je roztomilej. Ale my nehráme Plants vs. Zombies, my hráme Battlefield. Tudíž žádné slitování. To je byl první rage, který jsem kdy u Battlefieldu udělal, jako já to vždycky beru tak jako, že jo, ok, ale jako teď? Co to, já neumím mířit? Bo já nevím, já umím mířit perfektně, ale tohle? Co to? Cože? Dekor! To je kurva skurvená! To je hajzl, ty vole! Ten Jan Gaelek! Tak! Dobře. Pardon lidi, ale tohle nešlo. Tak už jsem uklidněn opět a... Teď už to půjde, já jsem se jenom nesoustředil, no, takhle to vypadá, když se člověk nesoustředí u Battlefieldu. Tak co ty Yanga, nebo jak ty se jmenuješ, ty parta? Jak si tě líbí, když tě zabiju, když udělám Nemesis pořádej? Udělám pořádnou pomstu. Pořádný payback. Je nějaký polepší. Thank you.
Tak Charlie, takže. Teď se už se musím ale začít snažit. Minule jsem se snažil, teď se začnu zase snažit. Čistých 2000 bodů. To já už bych ty sajty měl vážně na to dát, na tohoto alkačko. Měl se prostě tohle ten sajt, co... Solitej Battle Pack! Měl se tohle ten sajt, co na to mám, tenhle pack, to se moc nelíbí. Já už ho chci konečně vyměnit. Bro, už ho chci strašně noční muru, tak určitě o inženýrovi. Počkej, čekej, čekej, já vím, že ten tam musíme obsadit. Ale už jsme to obsadili. Čekej! A to i pro tebe má mediky, ty parkant. Mám M16 odemčenou.
No, chce mířit s tím RPGčkem, chlapu, jako moc ti to s ním nejde. Já jsem přesnější. Já vám dám, že tady budou projíždět nějaký tanky. Dejte to sem. Dobrý den, musím vlízt do autobusu, zdržel jsem se. Měl pořád bohu, to právo obsazila. Jo. Zase mi to nebo se začíná rozumívat. Chtěl bych vědět, kolik mám Q, určitě jich moc nebude. No tentokrát. To je jasný. A, jasně. Odlopil jsem M4. Ok. Vůbec pistolky. Ještě tyjo, ty medaile, či co to je. A... no... první! Musím si zatleskat. Vím, že samochvál smrdí, ale... co?